Čaute, som Natka a vítam vás pri ďalšom dieli relácie TV na Muni TV, kde vám predstavujeme rôzne telesné, aby ste sa na začiatku semestra vedeli ľahšie rozhodnúť, ktorú z telesných si vybrať. Myslím si, že dnešok bude veľmi zaujímavý, pretože sa zúčastním hodiny kickboxu. Vždy som si chcela tento šport vyskúšať, no tak som zvedavá, aké to bude. Dneska nás chybějí nějaký ty trošku frajeřinky, ty otočky, skoky a takový zajímavý, trošičku prostě zajímavější kombinace. Kickbox je plnokontaktní bojový sport. A jde tam teda především o údery pomocí rukou a kopy pomocí nohou. A to se tady studenti učí. A není tam žádná jiná forma boje, co se týče nějakých porazů a podobných věcí. Je to čistě o těch úderech a kopech. A to tady můžou k tomu studenti přičuchnout po dobu jednoho semestru. Tak pojďte na plac, jak budete na aktuálně pracujeme s jednou seminární skupinou, v níž je kapacita 20 lidí. Těch 20 je prostě strop, protože víc lidí se sem nevíde. Jo, dneska tu ani nejsme všichni a máme vlastně plno. Ten moment, vracím zpátky, pic. Tady přesně za ty jeho ruce to chcete trefit. Hop a vrátím. Takže jedna, dva. To stejné na druhou stranu. Jedna, dva. Lokty se v kickboxu nepoužívají. Lokty se používají pouze v tajském boxu, který je na tom způsobený, ale i v kickboxu se používají kolena. Čo sa za ten jeden semester študenti naučia? Naučí sa samozrejme nejaké základní techniky s tým, že tak jak ja im to říkám, nechci z nich vychovať zápasníky, profesionální kickboxery, ale beru to tak, že to mají jenom ten jeden semestr a někteří z nich třeba už se k tomu nikdy v životě nedostanou, takže chci, aby to měli něčím zajímavý, proto zkoušíme i některé pokročilejší techniky, jako budeme zrovna dnes dělat. A krásně ti to vyšlo. Budeme dělat některé pokročilejší, zajímavější, zábavnější techniky, které nejsou úplně běžné. Mají to v podstatě takový zpestření té výuky, aby to pro ně těch 10 týdnů bylo co nejzajímavější. Když jsi úplný začátečník a nikdy si to neskoušela, tak je tenhle tělocvik pro tebe naprosto ideální. A jsem za to i rád, když to mám lidi, kteří s tím nemají vlastně vůbec žádné zkušenosti, protože ten předmět je tak koncipován, že oni projdou vlastně od úplných, absolutních začátků a přes nějaký základy s tím, že si vyzkouší teda i ty zajímavější věci, ale je to opravdu děláno pro začátečníky, aby se tady cítili komfortně, takže nemusí mít strach, že by je tady někdo zbyl nebo že by měli nějaký úraz a podobně. Zapisují si tento předmět a děvčata? Zapisují a dokonce je jich naprostá většina. Samozřejmě já jsem dělal kickbox, taky tam byly slečny, takže prostě na ty slečny jako trošku ubrat. Ale zase na druhou stranu, tak vlastně proti těm klukům zase mají takovou, jako, že se můžou trošku víc přece jen jako trošku jako tu zlost, tak jako prostě vypustit to ze sebe, že se naučí trošku tu sílu. No. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go. Prečo ťa lákalo zapísať si tento predmet? Pretože som chcel vždy niečo takového vyskúšať a když to tady bylo možnosť vyskúšať zdarma, tak proč to neudelať? A teda si spokojný? Jo. Jako je to výstup z komfortní zóny, ale baví mě to ve finále. Možno tě to nabudilo a pokračovat v tomto športě ďalej, alebo v takýchto bojových? Píš, asi zkusím další sport, který škola nabízí, takže asi grappling. Co to je grappling? Grappling, to je další bojový sport. Takže abych si rozšířil obzor. Já jsem před tím, než začala korona, tak jsem vlastně dělal kickbox. Jsem se na to vlastně těšil od prvního semestru, až si to zapíšu konečně, no. Že je o to docela zájem. Takže měl jsi problém s tím, že je o to soutěž. To bylo úplně brutální. Jednou jsem se zapsal o vteřinu později a vlastně už jsem se tam nevešel. Takže prostě jsem rád, že se mi to teďka konečně povedlo, no. Viděla jsem, že vy tu máte teda různé obvezy. Všetko máte odtělto, alebo si kupujete vlastně? Tady si můžeme vlastně půjčit ty chrániče na holeně, rukavice, ale jinak ty bandáže,
to je na to omotání těch rukou. To bylo, jako nemusí to člověk mít, je to mnohem lepší, protože tu ruku jako zpevní, za první, když člověk třeba boxuje do těch lap, bez těch bandáží to bolí, takže je lepší to mít jako na to zpevnění a taky, když si třeba půjčí pak ty rukavice, tak vlastně používají to ostatní lidi, takže jako aspoň vlastně to není v tom smradu, když to tak řeknu, prostě nemá přímo tu ruku, ale má to aspoň v té bandáži a potom teda jako zuby, ty se taky nedají půjčit, protože ty si člověk musí jakoby vykousnout, je to vlastně pro každého zvlášť, takže to jako bylo jediný jakoby Kubou doporučený, že to je jediná taková, co bychom si měli koupit, protože nechcem přijít o svoje zuby, no. Takže bandáže a zuby ti nikdo nepůjčí a ty zuby jsou vlastně takový jako celkem nutný. A odporučil by si tento předmět pro koho? Úplně pro kohokoliv. Úplně pro kohokoliv. Jakože člověk nemusí být žádný jako namakaný fyzičku, tak člověk nemusí mít to tady získá samozřejmě. Takže kdokoliv, koho to jen trošku zajímá, řekne si kickbox super, tak prostě to zkusím. Proč ne, že jo? Tak jo, všecko. Os. Tři, dva, jedna. Díky. Tak hodina kickboxu je za mnou. Musím povedať, že to bolo pomerne náročné. Dosť som sa pritom zapotila a viackrát som dostala na hubu, ale určite to stálo za to.